Pěkný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 1.9.2020 a v první části zpráv si dáme pár informací z domova. Poté přejdeme na zprávy od Boženky Weitingerové a nakonec se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Jak to vypadá u nás v České republice s koronavirem? Nejmenší denní nárůst případů COVID-19 za posledních 8 dnů. Do Česka se vrací roušky. V pondělí v České republice přibylo 257 nových potvrzených případů koronaviru, což je nejméně za posledních 8 dnů. Za celý minulý týden na laboratoře odhalili 2445 případů. Celkově tak za půl roku od začátku pandemie Česká republika hlásí již 24 618 pozitivně testovaných. Během celého minulého týdne se koronavirem celkem nakazilo 2445 lidí. Pátek laboratoře zaznamenali druhý nejvyšší denní nárůst od začátku pandemie, tedy epidemie. Přibylo 484 nakažených. O víkendu je nárůst většinou nižší z toho důvodu, že se méně testuje. I tak v neděli laboratoře zaregistrovali 274 pozitivních testů, což je největší nedělní přírůstek od konce června, kdy však čísla zvyšovalo cílené testování v dolech OKD na Karvinsku. V pondělí testy potvrdily nákazu 257 nových nakažených. Od počátku pandemie se v Česku nakazilo celkem 24 618 lidí, z toho se již 17 807 nakažených vyléčilo. Nemocí aktuálně trpí 6 387 lidí, z nichž se 147 pacientů nachází v nemocnicích, 34 z nich je podle posledních údajů v těžkém stavu. Takže když si to odečteme všechno, tak více jak 6 000 lidí má příznaky chřipky. COVID-19 má na svědomí 424 obětí, celkově má ale koronavirus spíše lehký průběh. A co nás čeká od úterý, tedy ode dneška? Ministerstvo zdravotnictví již minulý týden oznámilo, že od 1. září se vracejí roušky. Jejich nošení bude povinné v zařízeních zdravotních a sociálních služeb, ve veřejné dopravě, na úřadech či ve volebních místnostech. Kapacita hromadných akcí zůstává nadále stejná. Na vnitřní akce nad 100 osob však bude možné jít pouze s rouškou. Vážení posluchači, v průměru za rok u nás v České republice zemře 40 tisíc lidí. Podíváme-li se na číslo, které jsem četla, že zemřelo s covidem nebo na covid 424 obětí, pak je nutno říci, že toto číslo je skutečně velice mizivé a že nijak nenarůstají čísla, která jsou zprůměrována, co se týká zemřelých lidí za rok. O čem to svědčí? Svědčí to o tom, že lidé se mají bát. Proto jsou všechna ta opatření a proto nás straší, aby nás mohli zařadit na pod kategorii domácích jakýchsi mazlíčků. Já si připadám občas tím náhubkem jako pes. Nevím jak vy, ale je to skutečně ponižující. Nehledě na to, že pokud potkáte na ulici člověka, který nosí roušku, tak si říkáte, ten člověk je buď to úplně podělaný strachem, anebo je nemocný. A nemocní lidé by se neměli takhle veřejně pohybovat. Co myslíte? V druhé části se budeme věnovat předsedovi Senátu panu Vystrčilovi a jeho cestě na Tajvan. Štěpánek o Vystrčilově cestě ostře a na rovinu.
Jen opravdové střevo jezdí řešit domácí spory o zahraniční politiku na Tajvan. Senát je zbytný orgán, konstatuje mediální expert a politik Petr Štěpánek na svém facebookovém profilu a porovnává ho se slepým střevem člověka, a to ve věci pokračující cesty předsedy Senátu Miloše Vystrčila za ODS spolu s 90 členů delegací na Tajvan. Podle Štěpánka jde o druhý díl filmu Účastníci zájezdu. Co mají společného český senát a slepé střevo? Podle mediálního experta Petra Štěpánka jsou oba zbytné a nepotřebné. V komentářích ho však upozornili na to, že slepé střevo plní důležité funkce v lidském těle, na rozdíl od předsedy senátu. Ústavní systém totiž může pohodlně fungovat i bez druhé komory parlamentu, zvláště pak tak v homogenní zemi, jako je i Česká republika. Ostatně na Slovensku to tak mají a ve Švédsku senát před časem zrušili, napsal Štěpánek. Jak tomu došlo, jsme už my tady na Svobodném rádiu se mnohokrát vyjádřili. Mluvilo se i o senátorech a o volbách do senátu. Řadu je v něm totiž řada potentátů, kterým bránu horní komory otevřel výsledek voleb, ke kterým se dostavilo minimální procento voličů. Kdyby se jednalo o referendum, musela by taková volba být neplatná. Proč lidé k senátním volbám nechodí? Protože volí nohama. Moc chytré to není, lze říci bohužel, ale je to tak. Svojí nevůlí k existenci senátu lidé většinově projevují tím, že senátní volby prostě ignorují. Na konci svého příspěvku Štěpánek však přiznal, že nemá rád generalizaci a že existují ojedinělé senátorské výjimky, ale opravdovým rozhořčením pro něho je, když ústavní těleso s takto pošramocenou legitimitou kolektivně uvěří na svoji genialitu a předurčenost k činům či gestům, které zásadním způsobem ovlivňují život a postavení naší republiky. A jako příklad uvedl diskutovanou cestu předsedy senátu Miloše Vystrčila na Tajvan, která je nyní v plném proudu. Velký úspěch filmu Účastníci zájezdu totiž Českou televizi zřejmě inspiroval k natočení dvojky. Jej se tentokrát odehrává na Tajvanu, zavtipkoval Štěpánek. Vážení posluchači, nejenom nohama, ale i zadkem, který nezvednou od televize či od stolu nebo od počítače, nevoliči způsobili, že takovýto štěkající krysařík si vyjede léčit své pošramocené sebevědomí na Tajvan a poškozuje Českou republiku. A máme tady další část bleskových zpráv, a sice informace od Boženky Weitingerové, které jsou z pondělí 31.8. z nočních hodin. Nestoudná manipulace. Biden obvinuje Trumpa z pokusu utajit pomoc od Ruska. Rozvědka USA nebude konat tiskové konference pro členy výboru pro záležitosti rozvědky v Kongresu. V Bělorusku byly odhaleny skrýše demonstrantů se zbraněmi. Běloruští vojáci nalezli skrýše s chladnými zbraněmi, tedy špičatými kůly, tyčemi a holemi, připravenými samotnými účastníky protestních akcí. Běloruský generální štáb. Sousedé z NATO posílili vojenský potenciál a rozvědku proti naší republice. Západní sousedé zvyšují své možnosti přijímání a rozmístění zahraničních kontingentů na svém území. Masakr v USA, v Chicagu. Zločinec zahájil střelbu na návštěvníky kavárny. Zranění byly převezeni do nemocnice. Ruské ministerstvo zdravotnictví varovalo před rizikem nákazy koronavirem pro školáky. Rodiče by bezpodmínečně měli znát příznaky COVID-19 a v případě nutnosti být ve stálém kontaktu s ošetřujícím lékařem. Kadyrov vyzval Bělorusy, aby podpořili Lukašenka. Kadyrov ve svém Telegram kanálu poblahopřál prezidentovi Běloruska Alexandru Lukašenkovi k narozeninám.
Hořící pneumatiky a dlažební kostky proti policii. Islamisté ve Španělsku použili taktiku ukrajinského Majdanu. Několik policistů utrpělo lehčí zranění. Je to přechod na stranu agresora. Alexandr Turčinov je rozhořčen prohlášením Witolda Fokina, což je zástupce šéfa ukrajinské delegace v třístranné kontaktní skupině, o nutnosti poskytnout celému Donbasu zvláštní status. Okupanti utrpěli ztráty v Donbasu, nemocnice se zaplňují ukrajinskými vojáky v těžkém stavu. Vyplývá to z pravidelné zprávy o vojenské situaci v Luganské republice. O čem hovoří Rusové, bylo zveřejněno zajímavé video s diskuzem ruských studentů, filozofů, historiků, politologů a novinářů různých politických názorů. Poněkud zarážející je absence žen. Probíraná témata ale zpravidla skutečně nepatřila k těm, o které se ženy většinově zajímají. Minsk schladil pobaltské ministry. Pobaltští ministři hystericky reagovali na odmítnutí běloruského ministerstva zahraničí přijmout pobaltské kolegy, čemu se ale diví. Pobaltí si na svých prsou hřeje hada v podobě Světlany Tichanovské, aktivně podporuje demonstranty, kteří se pokoušejí zničit Bělorusko po vzoru Ukrajiny a ještě tlačí Evropskou unii do přísnějších sankcí proti Bělorusku. Kdo by u sebe přijímal zuřivé psy, které drží USA a Evropská unie na řetězu a kteří jen čekají, až od nich dostanou pokyn trhej. Evropa se otřásá, Němci útočí na Reichstag, ve Velké Británii se lidé bouří proti novým drakonickým opatřením, tragika se mísí s komikou. Jedině tak lze komentovat vnitropolitickou situaci v Německu a Velké Británii. NATO a vojáci ukrajinské armády se rozhodli zapojit do boje proti Bělorusku. Bělorusko bude nuceno hájit nejen svou západní, ale i jižní hranici. Pobaltí nepřežije ránu od Lukašenka. Rozhodnutí Alexandra Lukašenka a Vladimíra Putina budou mít pro nepřátele Minska fatální dopady. Třetí den chaosu. Trump našel způsob, jak zastavit protesty v USA. Americký prezident našel v silovém řešení jedinou možnou cestu k obnovení pořádku v zemi, ve které už třetí měsíc pokračují protesty. Pět německých vesnic bude zbouráno kvůli těžbě uhlí, probíhají protesty. Netvrdili Němci ještě nedávno, že uhlí je špinavé a zastaralé palivo? V Kyjevě ano, ale v Berlíně ne. V Německu vypukl bleskový koronamajdan v uvozovkách. Ústavní soud souhlasil s rozhodnutím nejvyššího správního soudu spolkových zemí Berlín a Braniborsko o zákazu budovat stanová městečka prý kvůli nemožnosti dodržovat protikoronavirová opatření. Koronavirus se může šířit i kanalizací, vyplývá z výzkumu. Verzi o šíření viru přes kanalizační potrubí začaly studovat už v únoru. Nesou již k dispozici výsledky. Krize v Bělorusku ohrožuje Čínu. Čína investovala v Bělorusku velké peníze do supermoderního terminálu a překladiště zboží v rámci projektu Hedvábné stezky. Vítězství běloruského Majdanu by jejich investice významně ohrozily. Indie oznámila boje s čínskými vojáky na hranicích. Indické ministerstvo obrany oznámilo, že došlo k hraničním bojům s čínskými vojáky. V České republice startují rozsáhlá vojenská letecká cvičení Ample Strike 2020. Budou trvat až do 19. září. Účastní se jich kolem 700 vojáků ze 7 států. České republiky, Slovenska, USA, Německa, Maďarska, Litvy a Estonska.
FSB přesekla přísun financí teroristům v Rusku. Geografie této speciální operace je udivující. Moskva, moskevská oblast Dagestán, Krasnojarský kraj a Chanty, mansijská autonomní oblast. V Indonésii byl nalezen zmutovaný kmen koronaviru. Nová mutace dostala kódové označení D614G. V Rusku už je téměř milion nakažených koronavirem, 80% všech nemocných se už úspěšně vyléčilo. USA zaplatí vysokou cenu za svou lásku k sankcím, píše Washington Post. Spisovatel a novinář Zarid Zakaria uznává, že sankce jsou pro přinucení jiných zemí dělat to, co chtějí Spojené státy, levnější než přímý vojenský zásah, ale nadužívání tohoto instrumentu se může vymstít. Jedna důležitá hranice byla překročena, když USA začaly uvalovat sankce nejen na země, které svévolně označuje za darebácké státy, ale i na své oficiální spojence, například Turecko, ale i Německo, za Severní proud 2. Smrt příslušníků Národní gardy před budovou Nejvyšší rady před 5 lety. Razumkov se rozhořčuje nad průběhem vyšetřování incidentu, při kterém pachatel hodil bojový granát do řad Národní gardy. Při výbuchu tehdy, bylo to 31.8.2015, zahynuli 3 gardisté. Při tehdejších protestech proti decentralizaci bylo zraněno přes 150 lidí. Zelenský se stal druhým Porošenkem. Zelenský peče s Porošenkem. S tím, proti kterému bojoval ve volbách a proti kterému hlasovalo 73% voličů. Lukašenko slíbil Bělorusům změny, které budou posouvat společnost dopředu. Běloruský prezident poznamenal, že republika potřebuje systém, který by byl nezávislý na jeho osobě. Klimkin promluvil o Putinově mazaném plánu. Ohledně Běloruska bývalý ukrajinský ministr zahraničí našel v běloruských událostech ruskou stopu. Nová pravidla od 1. září. Pro Ukrajince bude složitější se dostat do Běloruska. Pro občany Ruska se s žádnými změnami nepočítá. V Paříži byl za řízení skutru pod vlivem alkoholu zadržen Gérard Depardieu. Pro hříšníka si na komisařství přijeli jeho přátelé. Na komisariátu ještě stačil prohlásit, že ho už omrzelo být Francouzem a že preferuje Rusko a Vladimíra Putina. Americké obrněné transportéry způsobily v Jižní Koreji dopravní nehodu, která stála život 4 místní obyvatele. Svědci prohlašují, že na korejských silnicích se americká obrněná technika pohybuje zcela běžně. Výbuch na pozicích 54. brigády ukrajinské armády. Kromě takovýchto událostí dochází k častému jevu, kdy ukrajinští vojáci vyměňují munici za drogy. Tři pobaltské země na 5 let uzavřely své hranice pro Lukašenka a několik dalších vysoce postavených běloruských politiků. Tropické tornádo se přehnalo po západním pobřeží Krymu. Svědkové natočili tento jev na video a vystavili na internetu. Na Krymu se podobné jevy nevyskytují tak často. Dva roky bez Zacharčenka Doněck uctil památku Alexandra Zacharčenka. Tolik by toho pro republiku ještě mohl udělat nebýt zákerného teroristického činu před 2 lety. Rusko je připraveno stát se 5. nejsilnější ekonomikou světa už letos, říká Oreškin. Hospodářství Ruské federace už absolvovalo první etapu obnovy po krizi v 2. čtvrtletí a také se stabilizuje situace na trhu práce.
Experti bijí na poplach, Španělsku hrozí nová strašná vlna COVID-19. Hrozba znovu vychází z jednoho města. Úřady nevědí, jak efektivně čelit nebezpečné infekci a nezlikvidovat přitom ekonomiku. Lídr frakce Sluhy národa informoval o tom, kolik je třeba zaplatit, aby se člověk mohl stát poslancem na Ukrajině. Na internetu se uživatelé ptají, jak se v podmínkách, které popisuje v uvozovkách tahle opička, může slušný člověk dostat k moci? Indická ekonomika se propadla kvůli karanténě, informovala o tom platforma Trading Economists s odvoláním na oficiální informace. U Gazpromu komentovali zaplacení 100 miliard rublů Polsku. Koncem března polská společnost prohlásila, že vyhrála nad Gazpromem ve stockholmské arbitráži spor o cenu plynu. Spor ale nadále pokračuje. Masturboval při pohledu na mučení. Porošenkův spolustraník informoval o existujícím kompromitujícím materiálu na Saakašviliho. Bývalý poslanec David Žvanija prohlásil, že Michail Saakašvili je agentem několika různých rozvědek. Lukašenko odvolal diplomata, který vyzýval k přepočítání hlasů z voleb. Informovala o tom tisková služba běloruského prezidenta. Špinavý skandál v Syrii. Děti házejí kamení na zvrhlíky z americké armády. Vojenský dopisovatel promluvil s dětmi, které byly vojáky sexuálně zneužívány, a s jejich advokátem. Na Ukrajině došlo k výbuchu pod vlakem s ropnými produkty. Na místo byla vyslána policie, pyrotechnici, pracovníci SBU, železničáři a záchranáři. Nekontrolované zrušení karantény hrozí katastrofou, říkají ve Světové zdravotnické organizaci. Je to nebezpečné a ponižující. Biden obvinil Trumpa z poklonkování Rusku. Obvinění zaznělo během jeho vystoupení v Pittsburghu. Nepřítel udeřil na Damašek, protivzdušná obrana sestřeluje rakety, které byly vypáleny na cíle v oblasti Al-Kiswa na jižním okraji Damašku. To byla poslední zpráva ze zdroje Ruskaja Vesna a my se podíváme na další část bleskových zpráv, a sice na politický kolotoč doktora Ivana Davida. Komentář doktora Ivana Davida má název Odstoupil nepřítel zemědělců, eurokomisař pro obchod Till Hogan. Staré lidové pořekadlo praví, že boží mlýny melou pomalu, ale jistě. Minulý týden se mleli bývalého komisaře Evropské unie pro obchod Phila Hogana. V minulém funkčním období byl komisař pro zemědělství. Funkce komisaře pro obchod dostal jako jidášských 30 stříbrných za zradu zemědělců za to, že souhlasil, aby Evropská unie v obchodní dohodě se zeměmi jihoamerického hospodářského sdružení Mercosur umožnila bezcelní dovozy milionů tun zemědělských komodit z jihoamerických zemí, kde jsou podmínky pro zemědělce mnohem méně přísné. Prvním přímým důsledkem podpisu dohody Evropská unie Mercosur je série obřích uměle založených požárů tropických deštných pralesů. V době, kdy se Evropská komise předvádí v údajné ochraně klimatu, způsobila zánik milionů kilometrů čtverečních pralesa. Stromy musely udělat místo pro obří plantáže kukuřice a řepky do biopaliv, které mají být vyváženy do Evropské unie. Nejúčinnější čističky vzduchu na světě, stromy a keře, padly za oběť pastvinám pro dobytek, který má být vyvážen do Evropské unie. Evropská unie netrpí hlady.
Nepotřebujeme dovážet z Jižní Ameriky ani hovězí, ani kukuřici. Všechny plodiny, u nichž má být nadnárodním korporacím umožněn bezcelní dovoz v obřím měřítku, umí naši zemědělci vyprodukovat také. Dohoda EU-Mercosur, kterou Phil Hogan prosazoval jako komisař pro obchod v případě její ratifikace, těžce poškodí naše zemědělce. A kromě toho i životní prostředí, jehož ochranou se současná Evropská komise stále zaklíná. Phil Hogan byl donucen odstoupit z funkce za to, že porušil anti-covid pravidla. Zúčastnil se večírku golfového klubu, kde bylo 80 biznismenů, lobbystů. Existuje mnoho podstatnějších důvodů, proč by neměl tuto funkci vykonávat, jenže chicagský gangster Al Capone také neskončil za mřížemi věznice Alcatraz kvůli desítkám vražd, které nařídil, ale za daňové úniky, jež mu bylo možno dokázat. Na Hoganovo místo nastoupí bývalý irský velvyslanec Evropské unie v USA David O'Sullivan. V letech 2005 až 2010 byl generálním ředitelem Evropské komise pro obchod, tedy nejvyšším eurokratem odpovědným za postup globalizace. Obávám se, že bude pokračovat v Hoganově linii. Bruselská mašinérie funguje tak, že v případě rozlomení jednoho kolečka je na jeho místo hledán náhradní díl, který by fungoval stejně. Komisaři nejsou do funkcí jmenováni proto, aby něco měnili, ale aby dobře sloužili nadnárodním korporacím, které Brusel stvořil. Vážení posluchači, a to je poslední informace z dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou.